Dobrý den, ahoj. Vítáme vás u 9. dílu pravýho podcastu. Já jsem Jirka Havránek. Já jsem Richard Beran. A jak vidíte, nejsou tady naši obvyklí kamarádi, Jáchym Vrecion, který je nemocný, a ani Michal Chládek, který ho bohužel potkala nešťastná událost cestou vlakem z Brna, takže klukům oběma posíláme hodně energie a ať se dají do pohody, ale samozřejmě děkujeme našim stálým partnerům Institutu pro pravicovou politiku a taky Pravému břehu Institutu Petra Fialy. Díky za vaši podporu. Kolik má promile, božrala Kalousek. Odejděte od těch svých konspirací. Já nechci jít do politiky, já nevím, já bych nebyl takhle politiky. A učiňte výzvu. Nebuďte slušnej. Zákony. Jméno. Zbalovat Spartany. Na světě je 1,2 miliardy plišáků. Já jsem zvrchovaný premiér této. Já vám nechci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. A podrazu. Nech si to všichni zapamatují. Nicméně, kluci tu nejsou, ale samozřejmě máme ctěného hosta, mého velkého kamaráda, kolegu poslance Jakuba Jandu. Kubo, čau. Ahoj, čau. Kluci. Hele. Těšil jsem se na silnější obsadu. Bohužel musím to zvládnout ve třech. Jandy, já myslím, že my tě zvládnem i ve dvou s Richardem. Kubo, díky, že jsi dorazil. Jakub Janda, komu není známo, krom toho, že poslanec, tak za mě určitě jedna z legend českého skoku na lyžích. Podle mě nejlepší, co se týče úspěchů skokan České republiky posledních 30 let. Nikdo nemá podle mě tolik medailí z mistrovství světa a už vůbec ne vítězství na turné čtyřmůstku a vítězství ve světovým poháru. Nepletu se? To je sporná otázka. Protože Albertville, vlastně jsme brali medaily v družstvech, to byla poslední olympijská medaile. No, Jarda Sakala byl mistr světa v letech, ale co se týká těch světových pohárů vítězství, tak asi ano. A celkového vítězství ve světovém poháru jsem pouze jediný Čech ve Skocinu. A turné taky. A turné to byl naposledy pan Raška. Před tebou, jasně. Olympijský před 50 lety. A zároveň tě z turné čtyřmůstku. Jakub, pro mě, my jsme se poznali v době, kdy já ve sněmovně pracoval, ještě jsem nebyl poslancem, pro mě to byla jedna z personního dětství. Richarde, kolik to by bylo v roce 2006, když vyhrál Jakub turné? 4 roky mi byly. Takže to nepamatuješ. Já si to pamatuju přesně, já jsem byl v sedmičce na lyžáku a tehdy jsme sledovali vlastně ten poslední závod turné, když jste skončili s Janem Ahonenem vlastně na bod přesně. A na desetinu bodu. Na desetinu bodu přesně. Jaký to byl tenkrát pocit? Kdo z vás skákal tenkrát vlastně poslední? Poslední jsem skákal já, protože jsem Bischofenu vedl po prvním kole. Akorát vlastně skokance nedívá před sebe, jak se skáče. Já jsem neposlouchal, jak daleko se skáče, takže já jsem do poslední chvíli nevěděl. A jak jsem vlastně jako dopadl, teď jsem dojížděl a teď je to přepočítávání těch bodů a teď jako všichni počítali a teď tam máš nějaké body vlastně z minulých závodů teď, já teď říkám, o kolik to vyjde, tak viděl jsem, že já nevyhrál, že já jsem byl druhý a teď jsem viděl nějaký rozdíl body, jsem počítal, jo, mělo by to vyjít o bod, pak zase jako v tom stresu říkám, ne, to o bod nevyšlo a najednou nám zasvítilo, že jsme vlastně zvítězili oba dva, jo, takže takový jako pocit, a teď jako co bude dál, jo. Bude se brát jako, že já nemám více vítězství, protože on myslím, že za to turné vyhrál dvakrát, já pouze jednou, ale já jsem zase na všech turné, jako na všech čtyřech závodech stál na stupních vítězů a on ne. Takže vůbec se nevědělo, co bude dál, nakonec řekli, samozřejmě vyhráli jste spolu, není první ani druhý, jste oba první, takže došlo jako k takové úlevě, jako že se to podařilo. To bylo poprvé a naposledy v historii, co tohle se stalo, že jo? A to bylo ještě v době, kdy se ale nepřepočítávaly body za vlastně vítr a stejně tak za místo, odkud bylo, ano, za lavičku. Ano. Takže to bylo ještě ve starých časech. Přesně tak, bylo to ve starých časech, ale všichni si říkali, že to nikdy nemůže stát. Stalo se to dneska, ta šance, že by se to opakovalo po druhé, je, dá se říct, úplně minimální. Už tenkrát byla minimální, ale dneska ještě minimálnější. Richard řekl, že si to nepamatuje tuhle dobu, logicky, pro mě. Já bych mu doporučil různé servery a tam se může připomenout. To bude hodně těsné. 139-291! Janda je vítěz turné! Je to bezvadné, výborné, skvělé, fantastické, Jakube, vyhrál si, dokázal, Tomáš to! Pro mě opravdu, ať už to byl ty, Sigurd Petersen, který měl jednu skvělou sezónu, Nor,
Po případě potom Rakušáci Gregor Schlierenzauer, to byl obrovský talent a vlastně možná dodnes má největší počet vítězství, pokud ještě nepřekonal někdo z Poláků ve světovém poháru, nebo Thomas Morgenstern, který se dokázal vrátit po vlastně strašném pádu. To byl jedny jako z osob mýho dětství nebo nějakého dospívání, protože u nás vlastně fakt běžel Eurosport celou zimu a sledovali jsme všechno od skoku přes biatlon. Tehdy ještě nebyl ten biatlonový boom jako dneska. Nekoukal se na to úplně v České republice moc, protože jsme měli nějaký mistry světa. Jak ty vlastně, když se spotkával s lidma na ulici, měl jsi to takový to klasický, že ti jako sportovce znali úplně všichni? Já bych neřekl, že mě znali jako úplně všichni. Samozřejmě po tom roce sezóna 2004-2005 a 2005-2006 byl jsem ve všech novinách, jo, pořád to jelo. Takže byl jsem známější a stávaly se mi jako hrozně jako nepříjemné věci, kdy si někoho potkal v obchodě a on na celý obchod začal řvát a pojďte se podívat, Jakub Janda. By to bylo hrozně nepříjemné, protože já jsem neměl rád jako tady tuto popularitu, spíš jsem se jako tady tomu vyhýbal, snažil se schovat. Pocházím z malého města, kde si myslím, že mě znají všichni, takže tam jsem byl jako mezi svéma lidma, tam to bylo úplně v pohodě, ale pak, když jsem vyjel někam za hranice a stalo se mi to dokonce i tady v Praze, že párkrát jsem byl tady v Praze na nějakých tiskových konferencích a šel jsem přes Staroměstské náměstí a pár lidí mě poznalo. A to mi to nebylo v té době hrozně, nebylo mi to vůbec tady toto příjemné a do dnešního dne dá se říct, jako, že mi to není příjemné, že člověk chce být anonymní. Teď se mi nedávno stalo, že jsem jel metru a kontroloval mě revizor, tak jsem mu ukázal tady vlastně tu lítačku, nebo jak se to teďka jmenuje, mám ji nahranou mobilu a on se tak na mě podíval a říkal, já jsem si myslel, že jste vyšší, jo, teď celé to metro, jako se tak podíval, a jsem říkal, je nějaký herec, tyjo, jo, Leoš Mareš tady jede a meta, ani nevíme, no, vůbec nevěděli, kam mi mají zařadit, no a pak ty další tři stanice pro mě bylo hrozně nepříjemné, že ať jsem se pojel kamkoliv, tak jako všichni se na mě dívali, takže toto nemám rád. Nejsilnější stránkou tvýho skoku byl samozřejmě tvůj famózní telemark a celkově technika, nepletu se. Já jsem měl velice dobrý tenkrát přechod vlastně na vzduch do letové fáze. Jo? A pak moje měkké kotníky, takže já jsem se dokázal mezi ty lyže vlastně krásně lehnout, že ty lyže jsem měl místy za ušima. Někdo říkal, že to nebyla výhoda, já jsem na tom vydělával, pak čím větší můstek, to se pak ukazovalo na těch mamutích můstcích, že tam už jsem s tím měl jako docela problém. Jo? Mm-hmm. Ale ty musky K90, K120, tam mi to velice sedělo. Od malička o mě říkali, že jsem technik, ale já jsem taky vydělával na tom, že jsem byl hodně dynamický typ a dokázal jsem, jak my říkáme, skokaní prdy v noze využít. OK. No, další dotaz za mě. Vlastně ty... Já to vím, že ty se bojíš vejšek. Dokonce ty jsi o tom vyprávěl nebo psal v rozhovoru v Bezfrází. Já se nedokážu představit, a to se vejšek nebojím, že bych si stoupnul na ten můstek nahoru. Tam bych se možná těch vejšek začal bát. Ale vlastně, jak jsi tohle dokázal odbourat? Tak já nechci říct, jako, že se bojím vejšek. Jako mý výšky prostě nedělají dobře, jo? Tak jak nemám rád zimu. Jo? Nemám rád výšky a nemám rád zimu, ale vždycky jsem si dělal srandu, že jsem měl dělat radši box, kde bych byl v teplé hale, gong, prázd, hotovo a probudí mě v šatně. Jo? A byl bych pořád v teple. Samozřejmě pak postupem času, když jdeš jako na ty větší a větší můstky, tak ty výšky nebo ty nájezdové věže, výška těch nájezdových věží přibývá, ale já jsem to bral tak, že když jsem měl u sebe lyže, tak to je něco jak pro parašutistu padák. Jo? Mám něco na zádech, jsem v pohodě. Skákal jsem dokonce i z letadla. Jo? Mám dva se skoky, kdy jsem skákal sám, mám jeden tandemový se skok, to je o ničem. To vím, že mě někdo jistí, když skáčíš sám, to je docela problém. Ale toto jsem vlastně překonal, ale měl jsem problém s jedním můstkem a to bylo finské Lahti, protože ta věž, já nevím, kolik tam má, 50-60 metrů a tam vyjedeš výtahem a teďka vyjdeš z toho výtahu a pod nohama máš vlastně jenom ten ocelový rošt. Jo, jinde prostě ty věže jsou, je tam přikryté diskama a něco a teď stojíš na tom ocelovém roště, takže já v tom kópiu vždycky jsem čekal na skok někde v rohu, říkal jsem si, ať už můžu přijít skočit a jako nestát tady, jo, toto mi opravdu nedělalo dobře, ale pak když jsem byl na té věži a měl jsem i tam ty lyže, tak já jsem byl schopný vlastně tady přeskočit ten nájezd a sundat si lavičku někam při tréninku níž. Jo, a pak mě tam třeba vyvezli fotografové a říkali, pojdeme na výš se vyfotit, tak jsem přišel, nic jiný snalovička, říkám, že se zblázním, jako, co když jako tady ujedu, mi to je jako hrozně nepříjemné, říkám, když ti to nevadí, říkám, kdybych měl lyže, je to něco jiného, a bez těch lyží mi to vadí, no a další takový problém, zima, jo.
Nechci říct, že mám rád horko, mám rád teplo, ale opravdu nesnáším zimu. Každý vždycky padá sníh a všichni z toho nadšení. Já říkám, ať ten sníh padá, ale jenom na horách. Tady, jo, není, to tady není nic. Jo? Hele, a když se k tomu dostaneme, tak vlastně odmala tě tenhle ten sport táhnul, nebo si začínal, já nevím, třeba u fotbalu, jako to má asi každý mladý kluk? Já jsem se ke skokům dostal náhodně, tak jak i k té politice, to asi probereme potom. Jo, bylo to, já jsem vlastně začínal s tenisem. První můj otec vlastně závodně sjezdoval, byl to sjezdář, táhle mě k těm lyžím. Mě to jako nějak jako tak nebavilo, protože říkám zima, mrzne se na těch horách, jo, tak jsem byl takový, jo. Tak jsem šel hrát tenis, tam mi to taky moc nešlo, i když hraju tenis do dneška a rád s kolegou Honzou Hofmanem, jsme párkrát hráli, porazil mě, jsem s toho nešťastný, musím se trénovat. A chodil jsem se spolužákem Zbyňkem Krompolcem, v 15 letech hrozný talent českého skoku na lyžích, a když jsme byli, myslím, ve třetí třídě, tak mi řekl, nechci se mnou jít podívat na trénink, trénuje můj otec, tak se jako podíváš, uvidíš. No a já jsem vám jeden den přišel, no a zůstal jsem tam přes 30 let. Dobře, takže tenis, skoky, a ještě nějaký sport jiný? Třeba, co třeba auta? Tak auta jsou mým velkým koníčkem, mi se auta vždycky líbily, teda moje vysněné auto, nevím, jestli si někdy koupím, to ani nebudu jmenovat, co to je. Bentley? A, ne, Porsche Carrera 911, to je klasický. Prostě moje vysněné auto a to je taková ta klasika, někdo chtěl Lambo, Ferrari, říkám Porsche Carrera, auto, ze kterým si zajízdíš, zazávodíš a můžeš ho používat pro běžnou rodinu, dá se říct, pokud nemáš dorostlé děti, jo? Nebo velké děti, které dozadu nedáš. No a samozřejmě kolem motosportu já jsem vždycky sledoval F1 už od dob malého dítěte, Prost, Senna, neskutečné závody, Miku Hakkinenu jsem fandil, Sebastiana Vettela jsem jednu dobu nenáviděl, pak jsem mu fandil, nenáviděl jsem Alonza, teď mu fandím. Já vždycky fandím těm lidem, kteří už se dostanou do toho veteránského věku a pak těm jako mladým pořád jako ukazují, že na to mají. To jsem jako... Takže Kimi Räikkönen v poslední sezóně. Kimi Räikkönen, to bylo úplně, tady mi vyběhla, někdy na podzim mi vyběhla vzpomínka, když Kimi, já nevím, před 6 lety vyhrál závod ještě za Ferrari, úplně jsem snad do toho brečel, nebo před 7 lety, jo. Něco neskutečného. Takže toto jsou moje idolové. No a došlo to tak daleko, že mám kamaráda, který jezdil národní formuly, Škoda národní formule, a tak jsem nějak tak kolem toho chodil a jednou dnes jsem koupil formuly a dvě sezóny jsem v tom odjel. Jo? Bylo to velice zajímavé, protože já jsem ročně jsem najezdil spousty kilometrů, byly časy, kdy jsem najezdil i 100 000 kilometrů ročně. To bylo něco neskutečného. A každý si řekne, jako, jak není skvělý řidič, jak není vyježděný. A pak přijdeš na ten okruh a já jsem měl první závod a se mnou tam jela 15-letá holka a já jsem od ní v tom Brně dostal dvě kola. Já jsem se v životě tak nestyděl, jo. To bylo něco neskutečného, ale opravdu, když sedneš do toho závodního auta, to, co si myslíš, že je úplně skvělé a prostě tady všechny budeš porážet, tak tam teprve zjistíš, co je řidičské umění. Ale tam je ale v tom kokpitu ještě méně místa než v našich místech jako ve sněmovně. Tak, to je další věc. Já jsem ještě lehký klaustrofobik, ne jako úplný, nejsem jak moje maminka, která vlastně nevěde ani výtahem, ta bydle v 50. patře, tak každý den to chodí, ale do výtahu prostě nesedne, jo, nebo nenastoupí, ale jsem jako lehký klaustrofobik, jako úplně stísněné prostory mi nedělají dobře a tenkrát vlastně jsme dovezli formuly domů a já jsem do toho sedl, tak se do toho zaplul a byl jsem asi během vteřiny pryč a řekl jsem, do toho mě nedostanete, to je opravdu jak sedět v rakvi. Jo, něco neskutečného a nedokázal jsem si představit, že tady s tím pojedu. No, nakonec se s tím odjel a bylo to skvělé. Tady vidíte, přátelé, že ten, kdo má strach z výšek, může skákat na lyžích a klaustrofobik může jezdit minimálně národní formuly. Náš podcast je hlavně politický, Richard je nastupující generace politiků a určitě budeme několik dotazů to, jak vlastně se k tomu dostat. Ty jsi to tady, díky za slovo, Jirko, ty jsi to tady vlastně naznačil, že ke skokům na lyžích se dostal jako k politice. Tak jak ses vlastně dostal k politice? No, byla to úplná náhoda. Já jsem teda politiku vždycky sledoval, mě to vždycky zajímalo, když se vrátím ještě jenom skokům, tak my, když jsme vlastně s klukama vyjížděli na závody, na soustředění někde, tak většinou se jezdilo Německo, poslední benzinka Rozvadov, tam se stálo, dotankovalo a já jsem vždycky šel, nakoupil jsem si vlastně všechny časopisy,
jo, a všechny noviny, co byly. Hmm. Jo, tenkrát mobily, tady to v té době ještě bylo daleko v plenkách, že byly tlačítkové telefony, nikdo nevěřil, že přijdou nám tady tyto věci, na kterém člověk vlastně udělá úplně všechno, dokonce v tom mají e-občanku. E-dokladu. Jo. A chtěl jsem mít vlastně přehled o všem a ta politika mě opravdu zajímala už tenkrát 97. nebo 8. rok, pardon, opoziční smlouva a já jsem to jako sledoval, co se děje mezi Zemanem, Klausem, sarajevský atentát a tak dále a tak dále. A nebyl jsem ještě jako přímo začleněn jako vlastně, jestli jsem pravičák, jestli jsem levičák. Já když jsem šel k prvním volbám, já jsem poprvé mohl vlastně v 96. mi bylo 18 let. A já když jsem šel k prvním volbám, tak vám řeknu, že ani si nespomínám, koho jsem volil. Hmm. Ale volil jsem někoho na protest mému otci. Já nebudu říkat, koho můj otec volil, nebyli to komunisté, jo. Ale já jsem chtěl být ten protestní hlas té rodině, jo, protože můj otec byl spíše levicově orientovaný a tenkrát jsem opravdu zvolil nějaké, já nevím, uskupení, něco strana 0,3%. Jo. Takže jsem ještě jako nebyl přímo vyhraněný. No. A postupem času jsem se jako dostával tady do těchto zákoutí a sledoval jsem to víc a víc mě to zajímalo a o půlnoci jsem zapínal kolikrát televizi a vlastně na ČT24 běžely po půlnoci záznamy z poslanecké sněmovny. Já jsem se to díval, říkám, to je zajímavé, tady to sám dělá, oni tam jenom tak sedí a čtou si, tak měli by makat, jo, než člověk tam sedne a zjistí, jako, že to není o tom sezení na sněmovně, ale že té práce kolem je daleko víc, výbory a tak dále. No a v roce 2008 jsem se potkal s kamarádem a spolu večer sedli jsme spolu a bavili jsme se a on byl starostou vedlejší obce za ODS a tak jsme se bavili a on říkal, ty máš pravicové názory, jako já říkám, jo, já ODS se fandím, já i v posledních letech ji volím, jo, nevím jak dlouho, 96 jsem teda nevolil, jo, to řeknu jako na rovinu, tady to ne, opravdu si nespomenu, koho jsem volil. Jo, ale říkám, ODSku už volím jako dlouhá léta, jo. To je pro mě jako jasná jednička dneska, jo. A říkal, nechci stoupit do strany, jako k nám. A říkám, co bych tam jako dělal, ty jako já jsem sportovec, jako politiko, jako nepolíbený, jako že mi to zajímá, tak asi nic. No a tak jsme se tak bavili a já jsem tenkrát řekl, tak dobře, když koupíš panáka, tak já vstoupím. Tak objednal panáka, toho jsme vypili, nic se nedělo a nevím, asi za 2, za 3 dny najednou zvonek a tam odstál, tady mi to podepíš, říkám, co to mám přihláška, to si mi slíbil, já když dám slovo, tak ho dodržím, tak jsem to vlastně podepsal a myslím si, že 7.5. to bylo, nebo 2007, jsem vstoupil do ODS a jsem tam do dneška, jo. Dá se říct, ne, 2008, 15 let jsem teďka měl, okay. Rok. Jo, a první 2 roky jsem byl takovým řádovým členem ještě registrovaný vedlejší obci a v roce 2010 mě oslovili frenštátská ODSka, jako jestli nechci jít na kandidátku, tak jsem řekl, že ano, jako, že nemám problém, jak jsem se nechal přeregistrovat do frenštátu, kamarád jsem se ptal, jestli nebude zlobit, on říkal, ne, to je úplně jasné, přeregistroval jsem se do frenštátu a ve frenštátě předsedou byl tenkrát bývalý senátor Milan Bureš. Mm-hmm. A on se mě zeptal, kam bys to chtěl politice dotáhnout. A já, jelikož mě zná, že jsem šprýmář, tak já jsem řekl, no, tak minimálně do parlamentu, ne? Jo, pane senátore. On říkal, jo, dobře, na to musím začít pracovat. Říkal, co? Takže bude oblastní sněm, dáme ti nominaci, jo, pak bude regionální sněm, tak na tom oblastním sněmu si řekne, že jo, delegáta na regionální sněm a tak dále. Já jsem vůbec neznal ty postupy, jak to ve straně chodí, jo, tady to orgány kolem a teď byl oblastní sněm, on běž a vystup a řekni něco. Teď já jako, co mám jako říct, jo? Jako nebyl jsem zvyklý jako mluvit s novináři, dobře v televizi nějaké výstupy jsem měl, ale jako teď tam mluvit o politice vlastně, čím jsem byl, dá se říct, jako nepolíbený, no tak samozřejmě jsem tady nováček, chtěl bych v politice pracovat, jo, blablabla, to všichni známe asi ty začátky, že nejsou moc jednoduché. Já to měl stejný. No a teď mě vlastně byl jsem vlastně delegátem oblastního sněmu, dali mi delegáta regionálního sněmu, no a už to pak nějak jelo v roce 2012 nebo 13, nebo nevím, ve kterém, mě jsem se dostal do regionální rady, tam jsem seděl s Zbyňkem, no tak to už bylo vlastně v tom roce snad 20. Zbyňkem, no, Stanjura. No, a tam Zbyňek Stanjura byl předsedou tenkrát vlastně našeho regionu, jo. A
A já jsem seděl s ministrem v regionální radě a já jsem jako vůbec jako nevěděl. Tehdy byl ministr dopravy. Tehdy byl ministr dopravy, jo. A já úplně jsem tam jako seděl jak v Jiříkově vidění, říkám, kam jsem se dostal, co mám tady říct, jo. Takže jako opravdu ty začátky byly skvělé, no. A pak v roce 2013 jsem šel poprvé na kandidátku do sněmovny, ale víme v tom 2013 po tom politickém převratu, já bych to tak nazval, vůbec se toho nebojím, že to nebyl politický převrat, tam jsme nedopadli jako dneska moc dobře, ale pořád jsme pracovali a v roce 2017 byl jsem čtyřka na kandidátce, od nás z našeho kraje se dostali dva, Zbyněk Stanjura a já díky preferenčním hlasům jsem skočil. Takže jsi byl dál skokan. Takže jsem byl skokan, ano, skočil jsem. A ty tehdy, ty jsi končil vlastně se skoky, když se stal poslancem, pamatuju to správně? Tak, 2017, vlastně 2018 byla olympiáda a já jsem jel poslední sezónu s tím, že říkám olympiáda, konec, pohlídnu se někde jinde. Jo, přišla ta nabídka, oni všichni říkali, no ale co když se jako dostaneš do sněmovny? Říkám, když se dostanu do sněmovny, tak prostě skončím. Bojoval jsem tady a budu bojovat někde jinde. A já jsem s tím někde vůbec nepočítal, že tady toto by se mohlo podařit. Jo, pro mě to bylo velké překvapení a pak vlastně, když jsem přišel i do té sněmovny, tak víš, že jsme se tam potkali a dva měsíce po té sněmovně opravdu chodíš jak bludný Holanďan. Ne, kdyby dva, tyjo. Jo, jak ty chodby propojené, tady toto, já jsem se furt někoho držel s kým na klub, jo, s kým to a tenkrát si pamatuju, že s asistentem a asistent, ale tady toto je tvoje téma, podáme k tomu pozměňovací návrh. A já říkám, super, ty víš, jak se to píše. A myslím, že tenkrát se spojovali s tebou, jo, jak to napsat, jak to udělat. A my jsme do dvou do rána seděli a psali jsme pozměňovací návrh. A já říkám, ale já to pošlu Zbyňku Stanjurovi, jestli to tak jako můžu podat, jestli to v pořádku. A já jsem to poslal Zbyňku Stanjurovi a ráno mi přišla odpověď jako jenom na to, OK. To klasická odpověď Zbyňka Stanjurovi, tak, jo. Tak asi ano, tak asi je to v pořádku. A teď jsem podal pozměňovací návrh a teď jsem na té sněmovně, že? A teď mi asistent volá, no teď musíš vystoupit a obhájit to, jo. Jako já mám vystoupit, obhajit, tak jsem vystupoval a obhajil jsem svůj pozměňovací návrh, do toho se do mě pustila tenkrát Markéta Pekarová, že, s Holdou Richterovou, protože byl to samozřejmě pozměňovací návrh na gender a ještě tenkrát... To byly ty podpory neziskovek, ne? Ano, ano, přesně tak. Ondra Veselý z ČSD a hrozně tam jako do mě jeli a dostával jsem jako těžkou bídu, jak se říká, jo, tak jsem se jako musel vystoupit, jít se hájit, ale Odeska mě v tom nenechala, že tenkrát mi Odeska hájila a jako byla to taková dobrá průprava pro mě, že hned můj první pozměňovací návrh byl pro ně kontroverzní, pro mě zcela z konzervativního hlediska přijatelný a dá se říct, že tady toto mě jako vycvičilo. Jo, hele, já si hrozně pamatuju, jak jsi přišel poprý k nám do kanceláře s Martinem Kupkou a vlastně Martin tehdy řekl, musíme Kubovi pomoct, prostě nováček ve sněmovně. Martin se byl taky nováček ve sněmovně, ale místo předseda strany, že to znal. A vlastně tehdy, když poprý přišel do toho kanclu, pro mě prostě jeden z jako fakt z idolů, tím minimálně těch jako skokanských a z těch zimních sportů a teď jako první co, Jakub Janda, budem si tykat. A já říkal, jo, jo. Sportovci si tykají. Jo, tak. Sparta na triku, na mikině, tak to největší sportovní klub. Ty jsi skákal pod Duklou, ne? Ano. Já jsem pod Duklou skákal vlastně od roku 99 do roku 2017. Tak to byla tvoje jediná značka, stejně jako ODS, je tvoje jediná značka. Přesně tak. Jo, přesně. No tak jediná moje značka to nebylo, tak začínal jsem samozřejmě ve Frenštátě, to je Frenštát. Poté mi nabídli poprvé v 98. na Dukle profesionální smlouvu. To jsem ještě neodešel z Frenštátu, protože měl jsem nějaký příslip, pan Raška mi tenkrát slíbil, že Frenštát půjde pod Olymp, tenkrát se to ještě nemenovalo Olymp, vlastně pod Vnitro. Pod Vnitro, ano, přesně tak. To nevyšlo a v roce 99 mi to nabídli znova, tam už jako nebylo zbytí, buď jsem mohl chodit dopoledne do práce, odpoledne sportovat, což moc nešlo, jo. A nebo opravdu připravovat se profesionálně a nakonec to ukázalo jako správná cesta. Poté ještě vlastně já jsem byl na Dukle v Liberci nějaké dva roky, myslím, že to bylo. Po dvou letech ve Frenštátě vzniklo detašované pracoviště Dukle ve Frenštátě, do dneška je Dukla Frenštát, takže jsem se vlastně vrátil zpátky do Frenštátu. A v roce 2009
přestalo to být detašovaným pracovištěm, takže jsem se vrátil jako zpátky do Liberce, ale pořád s tou značkou Dukla. Vzhledem k tomu, že jsme se tady jakoby bavili, jak to funguje v ODS-ce, tak mě by třeba zajímalo, jestli ve sportu máš taky jakoby takovýhle politický vyjednávání, nebo jestli ta politika, ten samotný sport ovlivňuje, což nějakým způsobem jo, ale jestli jsi to třeba říct, jakým způsobem ovlivňuje třeba ty skoky na lyžích. Jo, já jsem zapomněl vlastně říct, že ty máš za sebou i taky pětiletý období šéfování skokanskému části vlastně lyžařského svazu, která má na starosti skoky, a jestli tam vlastně ta politika je dost podobná. Úseku skoku, ano. Tak z pohledu sportovce ta politika asi tam moc jako nějak nefunguje, protože sportovec je od toho, aby sportoval. Samozřejmě taky jsme si jako na vedení jako občas otevřeli ústa, když se nám něco nelíbilo, ale nám bylo ukázáno, kde naše místo je. Takže my jsme byli ti dělníci ústroje. Takže v rámci tady toho ne, ale co se pak týká dál, když jsem byl vlastně předsedou skokanského úseku, tak měl jsem kolem sebe a myslím, že jsem si do toho týmu vybral skvělé lidi a z červených čísel se mi podařilo ten úsek dostat do černých čísel. Jediné, co mi mrzí, že se mi to nepodařilo dostat sportovně tam, kam jsem chtěl. Jo, ale samozřejmě nějaká ta politika vyjednávání se svazem a pak taky to byly jako neskutečné věci, kdy jsme dělali memoriál Jiřího Rašky a chyběly na tom peníze a tenkrát jsme vlastně nedostali, tenkrát jsme nevěděli, jestli dostaneme státní dotaci, tak svaz nám nabídl, že nám půjčí ty peníze. Jo, ale já jsem se potom musel podepsat, jo. Takže jsem se opravdu jsem se, měl jsem bezesné noci, protože opravdu šlo to za mnou a já jsem ty peníze pak, kdyby to nevyšlo a nepřišly státní peníze, nějaká podpora na významné sportovní akce, tak by to šlo za mnou a já bych ty peníze někde musel sehnat. Jo. Takže toto opravdu jako někdy to vyjednávání, ale jenom vyjednat, ať ty peníze vlastně jsou, ať to zajistíme, ať nikde nedlužíme, tak toto je taky jako velká politika. Když už to otevřel, tak bavit se s tebou o něčem jiným než o sportu, o jeho financování, tak to by byla škoda. Máme ještě krásnou půlhodinku. Pojďme tohle téma otevřít, protože ono je to vlastně poměrně kyselý jablíčko pro nás všechny. Ty dlouhodobě říkáš, že si sport zaslouží své vlastní ministerstvo. A teď za mě základní otázka. Už tady je Národní sportovní agentura, proč ministerstvo? Tak, vraťme se k tomu, kdy si vlastně sport spadal pod MŠMT. V roce 2018 Milan Hnilička přišel s návrhem na Národní sportovní agenturu. Já jsem Milanovi říkal, proč Národní sportovní agentura, proč nerovnou ministerstvo. Ten sport je tak obsáhlý, jo, tak obsáhlý, že by si vlastní ministerstvo zasloužil, že by si zasloužil mít toho člověka, který v té vládě sedí. A vlastně vyjedná o tom sportu. Dneska tam není nikdo. Předtím tam byl aspoň minister školství, ale víme, jak to chodilo na tom ministerstvu školství, že ten sport byl opravdu upozaděn až dozadu a dneska toho člověka tam nemá. Máme teďka skvělého předsedu, Ondru Šepka, všechna čest, protože jsou tam problémy a k tomu se asi ještě možná během rozhovoru dostaneme. Jo. Ale ten sport by měl být rozčleněný takovým způsobem, na což si myslím, že ta agentura tady s těma úředníkama nikdy se jí to nepodaří. Jo? Dneska vlastně přes agenturu jde financování sportu a je to, já to říkám hrozně nerad, jo? Průtokový ohřívač peněz, jako jenom dotačních peněz. Jo? Dostane nějakou částku, 6,9 miliardy a tu přerozděluje dál. Okay. Jo? To ministerstvo by mohlo dělat svoje programy. Protože my nechápejme, jo? Já se vrátím tady k tomu, nechápejme sport, jo? To je další taková, co říkám velice rád, nechápejme sport jako nějakou kratochvíli spocených triček honících se za balónem. Jo? Chápejme sport jako prevenci, jako zdravotní prevenci. Já když jsem ještě studoval v Olomouci, fakultu tělesné kultury, tak já si tam pamatuju jednu z přednášek, nevím, jestli to byl pan profesor Dohnal, když jsem spomněl to jméno, a on měl skvělou přednášku o sportu. On tenkrát řekl, každá koruna do sportu se vám vrátí pětinásobně. Ne za rok, za dva, ale na našich generacích se vám to vrátí. Jo? Protože, jak už říkal Miroslav Tyř, i když to říkal Miroslav Tyř, ale není to jeho hláška, je to od nějakého holandského historika, jo, nevím od koho, ve zdravém těle zdravý duch. Jo, někdo říká sportem trvá invaliditě. Ano, samozřejmě, tak jak se můžeš zranit v práci u nějakého stroje, tak se můžeš zranit ve sportu. Jo. Ale pokud sportuješ, běháš, zdravě se hýbeš, tak máš daleko menší sklony k obezitě, což mimo velké, že v té sněmovně.
Jo, roztáhneš si plíce, ten pohybový aparát se chová úplně jinak. Takže pak, když dospěješ do nějakého věku, tak si daleko zdravější než lidi, kteří celý život nesportovali. Jo? Takže toto jsou ty věci a já si myslím, že ta agentura není schopná tady toto všechno pokrýt. Jo? A těch věcí je tam daleko více, nastavovat strategii sportu, jo? A tak dále a tak dále. Jako to by byla hrozně dlouhá debata. Jo? Ale na to bych se opravdu musel připravit a donést si tady svoje podklady, které jsou takové a jet bod po bodu. Já chci zrušit ministerstvo pro místní rozvoj, tak ho nahradíme ministerstvo sportu. Perfektní, ale tak nemusí to být ministerstvo sportu. Může to být ministerstvo sportu, teď mě zabije Martin Baxa, kultury a cestovního ruchu. Mm-hmm. Jsou to vlastně tři segmenty, které jsou propojené. Mm-hmm. Jo? Cestovní ruch, o čem je cestovní ruch? Jo? Když jedeš někam nahoře, tak vlastně jedeš nahoře, jedeš sám zasportovat. Nebo jedeš někam prostě za kulturou, já nevím, třeba k nám do Kutné hory. Ano. Já naprosto s tebou souhlasím, já nechápu, proč to je na MMR. No. A já nechápu jiný věci, proč to je na MMR. To je složitá debata. Složitá debata, jo. A veme si cestovní ruch, jo. Cestovní ruch taky ani nemá svůj zákon o cestovním ruchu. A taky je obsáhlý. Víš, že minulé sněmovně nebo minulé volební období jsem se cestovnímu ruchu věnoval. Mm-hmm. A vlastně ten cestovní ruch je na tom úplně podobně, jo. A sport, ještě kolik nám sport generuje peněz. Mm-hmm. Jo, sport nám generuje, dá se říct, něco jako zemědělství, možná víc než zemědělství, to samé ten cestovní ruch. S rozpočtem kolik? 6 miliard? 6,9 miliardy. 7. Jo. A co je dneska sport? Dneska sport je všechno. Jo. Když si koupíš sportovní boty, tak se kupuješ asi za tím, že jdeš na sport. Jo. Do sportu musíme počítat i stupenky, které se prodají vlastně na zápas. Když na Spartu koupíš si stupenku, jde to vlastně do toho sportu. Jak se to do toho sportu vrací? 6,9 miliardama. Teď bude tam ještě možná trošku Zbyněk Stanjura. No ne, tak jako samozřejmě za ten lísek odvedeš nějakou daň, jo, je to jako nějaký, ten, byl by hrozně zajímavý podívat se na to, jaký ten návrat. Sportovní sázky a tak dále. Jo. A toto by všechno mělo pokrývat ministerstvo sportu, kultury a cestovního ruchu. Okay. A teoreticky, když se tady bavíme o tom, že by bylo nejúčinnější nebo nejefektivnější, aby vzniklo to ministerstvo pro sport, tak kdybychom se teď rozhodli, že jo, tak je to otázka měsíců, otázka roku. Je to otázka roku, jo, tady toto. My teďka chystáme, nebo teď se chystá vlastně zákon o sportu, zrovna dneska, než jsme se dostali tady k tomuto podcastu, tak zasedala skupina sport, řídí to vlastně Karel Haas a rozstřídilo se nějakých 10 skupin, já jsem členem dvou skupin, dneska jsme měli skupinu obce, kraje, stát, kdo co, za co by měl odpovídat, ta diskuze je široká. Jo? Mm-hmm. To já nezávidím tomu, kdo bude dělat to paragrafové znění, jo? Protože opravdu ta diskuze je široká a ve druhé skupině jsem ještě profesionální sportovec, profesionální trenéři. Okay. Jo? Já jenom tady k tomu jenom tak odbočím. Jo? Když půjdeš na živnostenský jako sportovec, na živnostenský úřad žádat o živnostenský list, do jaké kategorie spadneš? Nebo na co si věří živnostenský list? Byla nějaká volná činnost, nevím jaká, ale... Volné živnosti, všechny volné živnosti. Já když jsem přišel tenkrát žádat o živnostenský list, tak jsem říkal, co chcete, říkám na sportovce. Říkal, to neexistuje. My tady nemáme statut sportovce. Jo? A dneska se vlastně bavíme a dneska připravujeme vlastně, nebo připravuje se zákon o sportu, kde bude jasně definován. Sportovec je to, profesionální sportovec, jo. Trenér, profesionální trenér, jo. My to nemáme vydefinovat. To by pak hrozně zajímavé, jak se to propíše třeba do fotbalových smluv, jo, protože jestli se nepletu, tak všichni kluci, já nevím, ve Spartě, ve Slávě, v celé české lize, tak jsou normálně živnostníci. Pokud tak se nepletu, nechoďme daleko, kdo to byl fotbalista, se soudil vlastně, až soud mu určil. No tak Martin Hašek se soudil se Spartou. Ne, se Spartou, ale se státem, kvůli daním. Aha. Protože nevěděli vlastně, jak to zdanit, protože on měl živnostenský list na něco a teď dělal něco na to, jo. A nikdo mu nedokázal říct a došlo to až tak daleko, že to došlo až k soudu, až ten soud mu dal jako za pravdu. Okay. Jo, a teď já to řeknu jako z mojí zkušenosti, záleží na finančních úřadech. Jo. To, co neuznával finanční úřad my, u nás, v našem okrese, tak když jsem se ptal na to klukům, tak jim to uznával. Takže zase záleželo na úředníkovi. Jo? Takže taky ty podmínky pro ty sportovce v každém okrese, jo, nastavené úplně jinak. Takže já jsem danil peníze, které vlastně kluci třeba nedanili. A nebo jsem musel k tomu dokládat takové věci, které kluci vlastně ani k tomu nepotřebovali. Jo? Takže to bylo taky velice zajímavé. A k tomu bychom potřebovali ministerstvo, zákon o sportu. Takže až bude zákon o sportu,
které pozitivně, přemýšlím pozitivně, že do konce našeho volebního období, kdyby se to podařilo, bylo by to skvělé, ale víme, jak to je s naším legislativním procesem, kdyby se to podařilo, bylo by to skvělé, ale ještě toto neznamená, že k tomu vznikne ministerstvo sportu. Mm-hmm. Ale třeba v příštím období nová vláda, jestli zůstane stávající, a, nebo ty koalice se nějak přeskupí, to nechme na voličích, ale kdyby do toho šla, tak by byla velice odvážná a myslím si, že tomu sportu by hodně pomohla. Úplně základní a vlastně nejostřejší otázka. Je největším problémem sportu v tuhle chvíli v České republice jeho financování? Teď neřešme ty statuty, ale jako, co je tím problémem, proč sportu je třeba míň lidí, míň dětí? Je to o těch penězích? O tom, nebo je to i o tom, prostě, že se změnila vlastně ta kultura a to, co všechno za možnosti dneska ty děti a celkově lidi mají? Dneska ta doba je hrozně rozkročená. Jo? A tady, když přišly tady tyto nové technologie, to je taky problém. Mm-hmm. Jo, to dítě, když jsme byli malé děti, já jsem hodil doma aktovku a běžel jsem na Mustek, anebo vzal kolo, někam jsem jel, anebo s klukama, jo. Dneska ty děti jsou závislé na mobilních telefonech, já taky tam mám určitou závislost, jo, na různých herních konzolách a tak dále, jo. Takže já nechci říct, že se jako sportovat nechce, ale musí je k tomu vést ty rodiče. Jo. Akorát v 90. letech se nám tady ta doba tak rozkročila, že tenkrát bylo u nás pár sportů, bylo jich dost, ale jako bylo jich pár, jo. A dneska těch sportů je tolik, že to dítě vlastně neví, jestli si má vybrat to. U nás ta nabídka taková nebyla. Proto jsem možná zůstal u těch skoků. Jo. Kdybych měl tuto možnost hrát florbal, jo, hokej, fotbal, to teda ve Frenštátě jako bylo, to jsem mohl a na to jsem byl teda levý. Jo. Ale další ty sporty, úpolové sporty, dneska hrozně jde MMA, jako já vím, jak se na to i ty malé děti dívají, pro mě je to jako hrozně drsné a dívají se na to opravdu jako malé děti. A tady těchto sportů jako je strašně hodně. Jo. Takže tím je to hrozně rozkročené, proto to dítě nezůstane u jednoho. Ale i kdyby nezůstalo u jednoho, důležité je, aby se hýbalo. Mm-hmm. Jo. U nás neexistoval v tělocviku, že by někdo necvičil. Dneska sedí ty děti tam a já nemůžu cvičit, jo, a tak dále. Tady se řešilo v minulém období, jestli jim přidáme 3 hodinu tělocviku. Proč? Dokud je nenaučíme ty děti cvičit ty 2 hodiny tělocviku týdně, na co jim přidávat tu 3. volnou hodinu? U mě by to bylo jako tady to hloupost. Jo. Takže toto je problém dnešní doby, že opravdu ty děti se málo hýbou. Pak řekněme si, přišel tady nějaký covid, kdy jsme byli vlastně téměř rok a půl zavření. Ale zase já si myslím, že na druhou stranu přes ten covid spousta lidí nabrala, byla zavřená. Ale po tom covidu najednou, když viděli, co se tady může stát, tak myslím, že po tom covidu ta doba se, nechci říct úplně, ale víc lidí nám začalo jako sportovat. Já to vidím, já občas vylezu na nějakou horu, někam si vyběhnu s kamarádama, teda předtím jsem s nima běhal, dneska jdu za nima, oni na mě většinou čekají. Jo, ale jako vidím, že ty hory jsou plné. Jo, takže aspoň tady tím ti lidi se jako do toho dostávají. Jo? Ale není to, co by to mělo být. Jo? A od toho znovu se dostáváme k tomu ministerstvu. Od toho je to ministerstvo, aby nastavovalo tu prevenci v rámci nějakých benefitů a tak dále. Toto agentura nemůže zvládnout. Bohužel se 70 úředníkama nemá na to. Toto by všechno mělo dělat ministerstvo. Hýbej se, benefit, lup, vymyslet nějaký program a tak dále. Jo? A furt se dostáváme k tomu ministerstvu. Jo, očividně to máš v hlavě jako hezky promyšlený. Nastavit bych ho neuměl samozřejmě, jo. Od toho jsou jako jinačí lidé, jinačí kádry, jo, ale vím, jak z toho asi něčím bych přispět mohl. Jo. Víš, dneska ta skupina, opravdu ta debata se dostávala jako hodně dalece, já jsem teda byl dneska poprvé, oni už se šli 3x, já jsem byl zařazený trošku později a ta debata šla hrozně do hloubky, jo. A já jsem říkal, tady řešíte jako něco hrozně složité a jde to vyřešit jako jednoduše. Takže se nachystám na příští skupinu a zkusím jim přednést můj jednoduchý návrh. Mm-hmm. Jo? Jak já říkám, jak já jsem z Moravskoslezského kraje, jak my říkáme, jasně, stručně a krátce, že? Jo, jestli tam chybí na konci. Nebudu tady mluvit prostě. Jestli tam chybí na konci to druhé slovo, no, což vždycky zní pobaník. No, přesně tak. Tome řekně. Proč vy v té Ostravě mluvíte tak krátce, hala? A ten Ostravák říká, bo není čas, pičo.
Jakoby, já bych se tě chtěl zeptat vlastně, kde vidíš největší problém teď, co se týče skoku na lyžích. My jsme tady jakoby otevřeli, jestli obecně problém sportu jsou finance, tak jestli tohle hraje roli právě i u těch skoků. Protože já to ještě zase doplním, jo. Janda, Matura, Koudelka pak taky ještě vlastně nějaký úspěchy. Dneska už je to taky horší. A finále, prostě, já nevím, minulej týden byly lety. Myslím si tam v letech, ano. A Češi tam neměli svůj tým. Ani 4 lidi, jo. Jak se tohle vlastně stalo? Je to fakt jenom o těch prachách, nebo kde je vlastně počátek celého toho průšvihu? Počátek tady toho průšvihu je vlastně v 90. letech, jo. Počátkem 90. let, kdy vlastně sport přešel na nějaký tady tento dotační, na nějaký ten dotační systém. Neinvestoval se do infrastruktury, jo. Skokanské, když se bavíme o skocích, jo. Ale není to jenom problém sportu, je to problém vlastně, jenom skoku na lyžích, je to problém celého sportu. Já když jsem si vlastně nechával zpracovat nějakou analýzu, tak my vůči sportovní infrastruktuře celkově před 3 lety jsme měli nějakých 250 miliard dluh vůči sportovní infrastruktuře. Dneska řekněme, že jsme, jak šly ceny nahoru, stavební materiál a tak dále, tak jsme možná někde na 300 miliard. Jo. 300 miliard je strašně hodně peněz. Jo. Chybí nám haly, chybí nám ty stadiony. Neříkám, jako, že se nebuduje. Buduje se, já jsem rád za každý nový stadion, za každý nový sportovní plácek. Jsem hrozně rád. Ta hala pro Martinu Sablíkovou už je. Hala pro Martinu Sablíkovou není a nevím, jestli jako někdy bude. Jo. Jo, ale proč ne? Proč jo? Ne? Národní stadion v Brně. Fotbalový. Jo? Já se tomu vůbec nebráním tady těmto věcem. Já jsem z Moravy, i když je to Jižní Morava, jo, tak vůbec se tomu nebráním. No a když si vezmeme ty skoky na lyžích, my jsme vlastně jeden z 5 států, který má mamutí můstek. Jo? Kdokoliv přijede do Harachova, tak řekne, já jsem tam jel, díval jsem se na to a to je v dezolátním stavu. Ano, je to v dezolátním stavu. Mělo se to zachránit v tom roce, pak v roce 2014, pak tam běhal po tom můstku Andrej Babiš, říkal ano, zachráníme to a nic se nestalo. Všude jenom plané sliby. Já samozřejmě v rámci politiky snažím se hledat programy, z čeho by se dalo čerpat. Dále, areál Jiřího Rašky ve Frenštátě pod Radoštěm. Jo. Můstek postavený v roce 73. Byl jednou rekonstruovaný v roce 2000, myslím, byl dělaný dopadový buben a tady toto. Dali to tenkrát na dřevo. Jo. To dřevo taky nevydrží. Jo. Už prostě ten můstek je kompletně na rekonstrukci. Opřel se do toho kraj, je tam architektonická studie, jsme někde už daleko. Bohužel, všechno stojí peníze. Někdo ty peníze musí sehnat. Já jsem ten kraj rád, že ten kraj zatím stojí. Jo, ale když jsme slyšeli tu celkovou sumu, kolik by to vyšlo, tak teďka hledám. Já jsem něco objevil, vím, že nebudu moc čerpat tady z České republiky, jo, nebo nemůžu hledat tady v České republice, vím, že se musím pojet do Evropské unie, něco jsem objevil. Je to hrozně složité. Jestli se mi tady toto podaří zachránit Frenštát, samozřejmě byl bych rád i za ten Harachov. Ale pokud se nemýlím, tak tady bylo, že bude letní národní sportovní centrum. To by měl být podle všeho asi Nymburk. Jo, nevím, to dá, ale to dá. A pak by mělo být zimní národní centrum a to by měl být ten Harachov. Jo. Takže tady o to by se měl postarat ten stát a opravdu nám spravit nejen můstky, běžecké tratě a tak dále, aby to neobsluhovalo 2-3 sporty, ale by těch sportů to obsluhovalo třeba 5, 6, 7, jo, možná 10 sportů. Dá se to tak udělat, dá se tak postavit. Mají to vedle v Polsku, mají to v Německu, mají to v Rakousku. Jo, tak ty Poláci samozřejmě ty do toho pustili peníze a najednou z toho jednoho Adama Mališe prostě tady generace jako ministerstvo sportu. Skokanu, no. No, tak se k tomu asi dostali. Hele, k tomuhle jedna otázka. My pořád máme poměrně šikovný kluky, žáky a tak dále. Tvůj syn vlastně už taky skáče. Problém tady je potom, že oni nemají při přechodu do dospělé kategorie nebo do dorostenců, nemají ty větší mozky, na kterých můžou skákat, nebo kde teda? Protože vlastně, já nevím, Polášek, tyjo, prostě juniorský mistr světa a konec. Bohužel my jsme tady ztratili pár generací, já nevím, jestli 2 nebo 3 generace jsme tady ztratili, ti kluci opravdu šikovní jsou. Akorát víš, jaká je jako dnešní doba. Mi něco nejde, tak se radši na to vykašlu a půjdu jinam. Jo? Ale to není přece jenom o tom. No tak není to jenom o tom, ale
nevím, nedokázali jsme ty kluky jako tak motivovat, aby u toho vydrželi. Jo? Je to tady tím, je to možná dáno i těma trenérama, že nedokázali přenést na ně tu motivaci. Samozřejmě je tam i moje chyba, byl jsem předsedou 5 let, za mě skončil Polášek, skončil za mě Šturza. Kluky, do kterých jsme napumpovali neskutečné peníze, řeknu to na rovinu, jo? Najednou skončili, nepomohlo nic, jo? Nesedilo jim to, nesedilo jim to, každému nikdy nevyjdeš vstříc, jo? Nemůžeš, ano, ty každý kluk je individuální, každý klub potřebuje něco jiného, ale prostě nevyjdeš každému stříc, že každý by měl svého trenéra a tak dále, to jsme se jako nikdy dovolit nemohli. Ale vy jste přece trénovali v Čechách, vy jste mohli skákat v tom Harachově, ano. Vy jste mohli skákat ve Ferenu, prostě bylo těch kluků víc. To bylo přesně, my jsme tady vlastně měli pro nás, měli jsme Frenštát, měli jsme Harachov, měli jsme Liberec. Jasně, ještě Liberec. Jo, ty menší můstky, když vezmu Rožnov, Lomnice nad Popelkou, jo. Takže my tu přípravu jsme měli, jo. Mohli jsme vědět, ty můstky byly připravené jak v létě, tak v zimě, jo. Dneska vlastně tady zimní provoz udržuje se malý můstek v Harachově, který opravdu je před spadnutím, tak v zimě je to díky bratrům Slavíkům, kteří jsou opravdu srdcaři, tak ten můstek nastříkají, upraví, ale už prostě nejsme schopni vyjet tady těmto zahraničním normám. Jsou to vesměs, jak my říkáme, staré koze, staré můstky, nemají ty nové, ty moderní profily. Já jsem ty můstky měl nejradši. Jo? Protože oni odpouštěli nějakou chybu. Jo? Ty nové můstky to neodpouštějí. Jo? Ale my potřebujeme ty nové můstky, nové profily. Jo? Nové technologie, ledové stopy a tak dále, a tak dále. Bez toho, když to nebudeme mít, těžko říct, jestli tady určitě se může najít talent. Víš, Martina Sablíková neměla stadion, jo? Někam to dotáhla. Jo? Nemáme tu hory, Ester Ledecká, talent prostě od přírody, snowboard, lyže. Perfektní. Jo? Eva Samková, snowboard. Jo? Nějaký talent se tu najde, jo. Ale nebude to ten tým, jo. Pokud nebudeme mít tady toto. Jo. Bez toho, bez té infrastruktury to nejde. A spousta lidí řekne, je to drahé pro pár skokanů v republice. No ale kdyby ta infrastruktura byla, tak těch skokanů není pár, těch skokanů je daleko víc. Teď mě v kategorii bylo, nás bylo třeba 100 v kategorii 78. ročník. Jo. Pak bylo z těho brát, jo. Pak bylo, zůstal jsem u toho já, pak tam byl vlastně Michal Doležal, Kuba Sucháček po mně, tam Kuba Hlava, jo. A jeli jsme světové poháry. Michal Doležal dneska jeden z nejlepších světových trenérů. Přesně, jo. Tak. No a teďka v kategorii tvýho malýho kolik je? Malému je 13, jo, takže on je ročník 2010, mladý matura je ročník 2011, takže oni mají ty kategorie spojené, takže jedou mezi sebou a bijou se. Tak... Ale žádných 100 dětí v ročníku, ale prostě... Žádných 100 dětí v ročníku, ale výhoda je, jako, že jsou tady blízko polské hranice, takže vždycky se tako doplní, těch Poláků je opravdu spousta a to porovnání s těma Polákama jako je dobré. Jo, ale jako ve 13. on, teď mu sezona nevyšla, tak byl jako takový zklamaný na tom úzku, přišel jsem na závod, jak vždycky prošel kolem mě, říkám, hele frajere, takhle se nechovej, jo, prostě to hledej jenom v sobě, nehledej to v lyžích, v přilbě, v kombinaci, vždycky to hledej v sobě, jo, protože pokud tu chybu uděláš, tak tu, nebo pokud tam se nějaká chyba stane, tak si udělal jako jenom ty, samozřejmě mladý, jestli jako někam to dotáhne, nedotáhne, těžko říct, bude tam ten stín toho otce, jako kdy se pořád na něho budou dívat, no tady byl tvůj otec a já vím, že on to nebude mít v životě jednoduché tady s tím, jo, se mnou za zády nebo s tím stínem, já se mu do skoku jako vůbec nemontuji, nechám trenéři by měli trénovat, jo, o to nejsem já. Jasně. Jo, ale nevím, 13, 17, třeba uvidíme na kontinentálním poháru a pak se třeba dostane do toho svěťáku. Předpoklady na to má, dneska ho trénuje Jakub Sucháček a ten říká, já jsem měl přezdívku Makada, to byl nějaký fotbalista prý, jo, a že já jsem měl jako jeho pohyby, vůbec nevím, tak mi přezdívku Makada a vždycky říká, tyjo, Makada, já když ho vidím. Jo, to je úplně, jak kdyby viděl tebe. Jo. To je stejná kopie. Já jsem si ho neposlouchal. To je technice ve všem. Jo. Další otázka. No, směřujeme pomalu ke konci. Já bych se ještě ke konci posunul k poslanecký sněmovně a konkrétně k obstrukcím, který jsme zažili poslední 14 dní. Vlastně jednali jsme 63 hodin čistého času. Cio. Tak by mě spíš zajímal, jak tvůj pohled, Jakube, na to, takhle tvůj, Jirko, jako z role poslance. A jak to ty jako sportěr zvládáš? Tak já to zvládám. Víš, že já tam nasadím v té lavici docela dlouho, mi to nevadí, pak se projdu,
poslechnu si to, ale 10 hodin 44 minut, tak řeknu, to byl extra sportovní výkon, jo. Akorát, kdyby to mělo nějakou váhu, jo, protože tam jako přečítat různé encyklopedie a nevím, nevím, nevzal jsem si z toho, nepochytil jsem z toho vlastně vůbec žádnou myšlenku. A co se týká opozičních poslanců z druhého tábora, to bylo jedno a to samé dokola, jo. Žádný rozumný návrh, jo. Dobře, máme první čtení o to, aby se pustilo výborům, projednali výbory, pojďte do druhé čtení, pojďte si podat svoje pozměňovací návrhy, co se nám na tom nelíbí, co je špatně, a ne hned to zabít, protože podle posledních voleb vyplynulo, že je volí méně voličů než jiné strany, jo. Já to řeknu z mého pohledu. Já když se na to dívám, kdybych já byl zahraničí a dívám se na to, co jsem si četl, co bych všechno měl splňovat, abych mohl volit korespondenčně, já bych nevolil. Jo, já bych na to neměl nervy tady toto všechno vyplňovat, jelikož my jsme pořád ve stresu, nemáme čas, tak bych asi nevolil. Jo. Stalo se mi, že jsem nevolil jedny prezidentské volby, jinak vlastně od toho roku 96 volím úplně každé volby, jedny prezidentské mi nevyšly, protože jsem byl zahraničí. A zrovna třeba tady na to bych mohl použít tady tu korespondenční volbu, jo, kdyby byla. Jo. Ale potom, co bych měl všechno vyplňovat, jo, a dodávat tam nějaké, že bydlím na hotelu a abych tam měl od hotelu nějaké potvrzení, že tam opravdu bydlím a tak dále, asi ne. Takže mi ty obstrukce připadají úplně zbytečné a z těch 300 tisíc, nebo 600 tisíc, 300 tisíc lidí žijících zahraničí, jestli v minulých volbách jich volilo 15 tisíc, pokud se nemýlím, jestli se to zvedne na 50 nebo 100 tisíc, tak to možná bude hodně. Ale nemyslím si, že 300 tisíc lidí určitě bude volit. Nemyslím si. Kubo, moc ti děkujem. Směřujem ke konci. Těch otázek by bylo ještě hromada. Nebo vůbec jsme neotevřeli parasport, vůbec jsme neotevřeli třeba nějaký dál podporu. To je věc, které se hodně věnuje parasportu. Podporu prostě sportu ve školství, ale tak zase snad příště. Ríšo, děkuji tobě, že jsi to zvládnul se mnou místo kluku. Záskok na poslední chvíli. Kluci, děkuju a budu se těšit zase příště. Těšíme se samozřejmě i na vás, diváky. Věřím, že sledujete náš podcast. Platí to, co vždycky říkáme. Pište nám komentáře na sociální sítě, pište nám je i jinou cestou a věřím, že zase příště nějaký díl se sejdeme všichni tři nebo i s naším Richardem a na vaše dotazy odpovíme. Kdyby cokoliv, najdete nás jak na YouTube, tak na Spotify, tak na Instagramu, Facebooku, Twitteru. Jsme prostě všude. Díky a ještě jednou hezký večer, Kubo. Já děkuji za pozvání, bylo to příjemné. Hezký večer. Díky, Ríšu. Taky hezký večer. Nejdražšího balíčku za 150 euro je speciální box s polštářkem a peřinkou. Zloděj, zlodějský, nebojte mě urážit. Odejděte od těch svých konspirací. Hody, hody, doprovody.